Kláry, těšíš se? Rozepni se trošku. No a tak jak to vnímáš, tatínku, jaký máš pocity? Normálně, jsem na kafe všecko. Holčičku, ano, říkám holčička, dobrý den. No pojď dál. Naušnička. No teďka skákala z divoce, až to buchlo na zem. Dej to pečence. To je hodná slučna, že? Tak to nevím. Je tady teplo, takže abyste nebyli spokojení. Tak pojď, kočko. Běž. Se jí zeptejte, ona vám to řekne. Ona jde za mnou. Aha. A vy jdete se. Aha. Tak, maminka nebo tatínek se tady posadí. Dobrý den. Nátěstová Klára. Výborně. Klára. Klára, jak dál? Kluky, tatínek bude vysvětlovat. Jeden papír. A víš, já znám brášku. No, já jsem si hnedka říkala, že vás znám. A kterýho? Toho staršího? Tak to znáte Radka jenom. Jenom Radka znám, že? Z angličtiny, jako tak? No. Ještě máme Peťu. Tak já znám jenom tady. No. Tak, víš, kde bydlíš? Na Zachoráček, je to ulice? Na Albertové.